Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u pokračování série Savage Republic. Máme zde jaro roku 82, konkrétně 27. února. A vidíte, že na kontě 6 milionů dolarů, skoro 60 milionů rublů. A budeme pokračovat dále v naší práci, budeme pokračovat dále v budování tohoto velkého regionu. A jak už jsem několikrát říkal, plánuju ukončit tuto sérii v roce 91. Já následně save nevymažu, budu v něm občas za kamerou pokračovat a nějaký progres, třeba každý 2-3 roky, si potom můžeme ukázat. Co se mi tady odehrává, nebo co se stalo přes zimu? Tady začínám stavět další 4 kravíny, protože i přesto, že mám aktuálně 4 kravíny, mám tam nějaký počet, určitý počet zaměstnanců, ne zase tak vysoký, tak i přesto jatka vlastně stojí, protože nemám víceméně dobytek. Jo, vidíte, že tady to jako trošičku proskakuje. Tady občas se nějaká kráva objeví, takže to tam vozí opravdu po tunách, ne po desítkách tun. Tak, ve skladišti tady máme 673 tun masa, 245 tun látky, 1000 tun jídla. Jídlo navážím vlastně odsud z tohoto skladu, kde aktuálně nic nemám, protože nemám plodiny. Takže tady tahle ta velká fabrika stojí, protože, jak říkám, došly mi plodiny, došlo mi obilí. Což není takový velký problém, respektive není to tak velké překvapení. Já jsem měl nedostatek polí, já stavím dál nebo buduju dál silnice, stavím další pole, zabírám další pozemky, abych o letošních žních měl těch polí a té úrody ještě více. Vidíte, že už mi vyjeli tady traktory, do polí už vyjeli sít, takže uvidíme, kolik toho nakonec bude, kolik těch polí nakonec budeme mít. Tady můžu koupit ještě nějaké traktory, takže koupím zase kyrovce a rovnou sběr úrody. Tak koupíme třeba, ať nemáme všude stejné kombajny, tak tady trochu namícháme takhle z tady toho bizona. Tak, přiřadíme nějaká pole, takže konkrétně bych chtěl asi tyhle, ty takhle. Super, takže tam taky za chvilku vyjedou. A tady postavíme ještě silo, protože, jak víte, dělám to tak, že sklízím úrodu nebo navážím úrodu do sila u pole a z toho, tak používám tady tohle a z tohoto pole následně vozím úrodu do těch velkých skladů nebo do skladů, do těch provozů, kde zrovna jsou plodiny třeba. Jo, docela se mi to osvědčilo minulou sezonu. Je to i výrazně rychlejší. Takže já sem kladám ještě také nákladní stanici, třeba takhle z tuhle. Tak. Takže docela se mi to osvědčilo, přišlo mi to i rychlejší, než to vozit rovnou z polí do těch výroben. Takže potom tady mám tuhle tu velkou distribuční kancelář a ta to odváží, vlastně vyváží tato jednotlivá sila. Takže tady vidíte, že máme 4, 5, ale tohle je víceméně mimo provoz. Takže 4 tyhle ty sila, tady bude páté a tady postavím další zase pro tuhle tu oblast. Tak, tady tyhle ty pole jsou připojený. Mají přidělenou farmu. Tohle je která, jo. Takže tohle to všechno funguje, takže to necháme. Tady musím trošku zase přidělit pole sem, protože tady v této oblasti trošku zaostávám s těmi plodinami a tady je potenciál. Ten musím trošku zvýšit. Trošku se musím i této oblasti začít věnovat, abych měl těch plodin i zde více. Protože, jak vidíte, jak jsem říkal, mám únor, dobře, teď už březen. A stále mám nedostatek plodin, jo. Což je docela problém, protože další budou až někdy v srpnu. Takže tady teď stojí ta výroba toho jídla. Tak, takže já se kouknu, co tady je třeba. Tady k silnici a dodělat tyhle ty budovy, což jsou vlastně JZD, silo a tady je toto samé JZD, silo, abych mohl natáhnout, případně vlastně udělat tady pole.
Já si je sem jenom teď tak na nečisto dám, abych věděl, kam dosahují. Takže takhle tady udělat pole. Tak, jedno. Druhý. Třetí. A uvidíme, jestli se semka vyjde. Čtvrtý ještě vyjde. Čtvrtý. Proč to dělám? Důvod je jednoduchý. Abych věděl, kde tady natáhnout silnici. A natáhnem tu asfaltku, ať se pohybují rychleji ty stroje. Tak. No a samozřejmě další políčka pak přijdou z druhé strany. To znamená takhle. Já je tam nebudu připojovat zatím. Takže jedno, dva, tři. A tady už se mi další nevejde, tam už je kopec. No a tady, že jo, zase naopak takhle. Jedna. Tam už ho nedostanem. Tam srovnáme terén. A já tady nebudu mít, nemám bagry, buldozery. Tak a jedno semka ještě teda. Dostaneme ho tam nějak? Nedostaneme. Tak tam já už dám jenom ty menší, anebo čtvercový. Semka by se mohla také vyjít aspoň tohle to čtvercové pole. To samé semka. Taky dáme čtvercové. Tak, no a z druhé strany potom uděláme to samé, takže tady já můžu tuhle tu asfaltku natáhnout i sem ještě rovnou. Tak, a uděláme nějaká pole i zde. Já je zatím nepřipojuju, zatím si je tady jenom připravím, zaberu pozemky. Takže jedno. Tak, a tady už se mi další nevejde. Tady jsou trošku, ne nešťastně, samozřejmě to tak je, jsou tu, je tu tenhle ten hřeben, no a já tam pak nemůžu umístit další pole, což mi ale nevadí, já těch polí tady už začíná mít docela dost, tady je ještě poměrně velká plocha, tady máme nějaký pole, takže to by teoreticky mohlo zatím stačit, uvidíme, jak to bude. Tak, takže já teď potřebuju stavební firmu. Konkrétně asi tyhle ty tři stavební firmy. Já nemám nikde žádný sklápěčky, protože staví poměrně dost silnic. Takže my to uděláme ještě úplně jinak. My postavíme ještě jednu, jo, vidíte tady zácpu zase na asfalt. Bitumenu dost, asfalt jede, protože stavím poměrně hodně silnic, takže budu potřebovat ještě nějaký sklápěčky, takže bych postavil možná někde třeba, dejme tomu v této oblasti, ještě jedno stavební závod pozemních staveb. Dáme sem tenhle ten, tak tenhle ten ne, no asi tady tenhle ten největší, tenhle ten je taky na 32, tenhle ten je taky na 32, takže tenhle ten velký závod bychom tady postavili. Uděláme ho také u štěrkovny. Tady můžou vlastně odsud, kudy budou výjíždět. Já nevím, jestli oni projedou tady přes tu štěrkovnu. Nebo jestli by se motali takhle. Takže to já spíš, kam ho umístíme. Hej, to mám trošku takový zmatený. Hej, tuhle tu oblast, jak už jsem říkal, by to opravdu chtělo pak trošku předělat. Takže já ho umístím sem, ten závod. Tak, takže nejdřív silnici. Jo. Tam je to, to jsem nechtěl, tam je ta silnice zrovna vyšla blbě. Takže takhle co děláme štěrkovou cestu. Postavíme tady další sklápěčky a můžeme vlastně pokračovat ve stavbě silnic a dálnic. Jo, protože opravdu teď stavím hodně těchhle z těch úseků a mám nedostatek strojů. Jinak tady, vidíte, psali jste správně, že mám jeden sjezd, hned vedle dělám druhý. Jak říkám, chtěl jsem tohle stojí trošku testnout, jak to bude vypadat s těma tunelama, takhle ty podjezdy udělat. Jo, takže ono jsou směry, ze kterých tady prostě nesjedou a myslím si, že to zase tak nevadí. Dejme tomu, že tenhle ten sjezd je hlavně tady do té tovární části, do téhle průmyslové, tenhle ten spíš zase tady z těch stavebních firem. Takže musíme přiřadit tedy nějaké, tady stavba silnic. Tak, takže ti by mohli postavit tady k tu silnici, ty by mohli začít stavět
tuhle tu cestu, pustím hru konečně. Ty začnou stavět tohle, abych mohl postavit tenhle ten závod. Tak, super. A já si tady teď takhle vezmu třeba tyhle ty tři stavební firmy. A označíme si tady, nebo necháme postavit. Tady taky chybí ty silnice. Chybí nám tam stav, nebo chybí stavba silnic. Potřebuji opravdu výrazně zvýšit stavbu silnic. Nebo zrychlit, než zvýšit, tak zrychlit. Takže to můžeme udělat takto. Tak, tady tenhle ten kousek, tam chybí válec, ale předpokládám, že ho tam za chvilku navezou. Tak, takže tohle to necháme, tady tuhle tu oblast za chvilku necháme být. Tady můžeme postavit, tady je taky silo, takže to taky můžeme začít stavět. Tady vidíte, že tu ale nějaká stavební firma už přiřazená je automaticky. Takže já si myslím, že tuhle tu oblast můžeme na chvilku opustit. Tady máme několik kontejnerů s masem. Tady máme nějaké kontejnery, co tam konkrétně máme naložených. Alkohol a látky. Takže to zase pro změnu odvážím odsud kontejnerovým vlakem. Když se podíváme na naše velké kontejnerové překladiště, jak to tam vypadá, tak vidíte, že tu ještě jsou dva kontejnery a navíc už se tam žene vlak s další dávkou. 210 tisíc jídlo, nebo jo, jídlo, látky, maso, alkohol. To vozím tímhle kontejnerovým vlakem. Tak, nedávno tam byl tedy, dojel tenhle ten kontejnerový vlak, který tam přivezl zase pro změnu kontejnery odsud z tohoto překladiště, což jsou strojní součástky, chemikálie, elektronické součástky. No, to jsou věci, které vozím odsud. A trošku chemikálie s těmi opatrně, protože ty mi pak dochází, takže chemikálie přestanu prodávat. Začnu prodávat třeba elektronické součástky, protože těch mám taky poměrně dost. A můžu prodávat i elektroniku. Takže tohle to teď budu odvážet. Vidíte ocel 832 tun, takže ocel je na tom úplně parádně. Jo, tady k 220 pracovníků vidíte, že ocel jde dokonce teď na sklad. Protože tady čekám, až se vyloží tyhle ty vlaky. Předpokládám, že oba tam mají vyložit, nemají, aby čekali na vyložení ze 100%. Takže já bych, já už odjíždí. Tak jo, protože teď se mi tu šprajcnul tenhle se na trošku, se mi to tu zablokovalo, ale to se stane občas, že tam zůstane také vyset. 190 nezaměstnaných, to není žádná katastrofa. Takže tady ta oblast, ta víceméně žije svým vlastním životem, poměrně úspěšným životem. Mám tady poměrně dost oceli i na skladě, 688 tun. Jo, tady vidíte dalších 50 tu na tomhle tom skladě, 151 lidí, 17 lidí, takže to je úplně v pohodě. Přesuneme se trošku jižněji, tady aktuálně začínám budovat, vidíte, že už mám silnici, takže začínám budovat nákladní vlastně nástupiště nebo nádraží a k tomu sklad masa, protože samozřejmě potřebuju lidem dodávat v této oblasti i maso a mám ho dost. Takže tady budu dodávat i maso. Tady aktuálně máme jídlo, máme tu elektroniku. Tak, tady máme stavební materiál, což je super, ocel, panely, cihly, prkna. To využíváme potom následně zde. Tady trošičku začínám budovat, rozšiřovat tuhle tu oblast. Tady máme něco málo lidiček. Tady jedu dvě elektrárny. Elektřinu vlastně distribuju a prodávám za dolary. Jo, uhelný závody, tady velká uhelná fabrika, tři vlaky na uhlí. Těžký, ty mi to tahají vlastně semka do toho skladu, odsud. To následně převážím sem a tady se mi to teď celé zablokovalo. Protože tenhle se nemůže odjet,
Je to tu teď celý trošku šprajclí, takže jdeme rozmotávat. Takže tohle to odstraníme, takže ten pojede, tím pádem tenhle ten odjede. Tak. Tenhle ten pojede. Takže tady ty osobní vlaky by mohly odjet. Tak. To znamená, že já musím změnit tohle to. Takhle. Já opět, kdybych tady v tuhle tu chvíli, teď jsem to přepnul, kdybych tady měl tohle to vázaný nebo tohle to spražený, tak by se mi nestalo to, co se stalo, protože on by zůstal stát sem, když tady měl červenou. Nenajel by tam a tenhle ten by mohl krásně odjet doleva. Jo, takže tady jsem měl chybičku v tomhle tom návěstidle. Teď už by se mi to nemělo stát, to, co se mi stalo. Teď už by se to zablokovat nemělo. A samozřejmě semka potřebuji dát taky návěst. Tak. Teď už by se to tedy bloknout nemělo, i když ono se to určitě... Tak, tady nevím, srážka vlaků. Tady vyjeli oba dva. Je zajímavý, že oba dva měli zelenou asi. Takže to bylo hodně zajímavý, naštěstí to ubrzdil a nic se nikomu nestalo. O žádné Sověty jsem nepřišel. Tak, takže tady budujeme tuhle oblast, tady stavím obrovskou nemocnici. Protože tady opravdu bude poměrně hodně lidí, on se to nezdá, tyhle ty paneláky pojmou opravdu velké množství lidí. Tak, tady stavím obchod, tady zase paneláky. No a chtěl bych se tu zaměřit v této oblasti na výrobu chemikálií, protože těch moc nemám, takže bych tady chtěl udělat takovou chemickou čtvrť. Ale to je otázka ještě několika let, když to tak řeknu. Teď aktuálně tady potřebuji udělat chodníky, abych mohl začít stavět tyhle ty baráky. Takže takhle si uděláme chodníky. Tady máme školku, která je docela hodně potřebná. Tak, potvrdíme. Přiřadíme chodníky z uhelný stavební firmu. Jo, jinak vidíte prostě peníze, když si vzpomenete na nějaký, já nevím, 20. díl této série, kdy jsem měl asi tak 500 rublů, teď nevím, jestli samozřejmě 20. díl přesně, ale ze začátku jsem na tom byl hodně špatně. Víte, jsem byl zadlužený až po uši, 3 půjčky, dokonce jsem v jednu chvíli musel půjčku splácet půjčkou. Ale všechno bylo s vidinou toho, že jakmile připojím hranice, tak se to rozjede. Vidíte, že tak se i stalo. Připojil jsem hranice a od té doby prostě prosperuji. Teď aktuálně 60 milionů rublů. Už tak trošku ani nevím, jak je budu utrácet. No, protože stavím všechno pomocí vlastních stavebních firem. Nehledě na to, že tady jedou další kontejnery do překladiště. Minulý rok 23 milionů a skoro 5 milionů za auta, takže to znamená, to je nějakých 28 milionů. Jo, od začátku této mapy 132 milionů. Takže uvidíme, jestli se tenhle ten rok dostaneme k 30 milionům. Já bych rád, ale otázkou je, jestli se to povede nebo nepovede dostat se k těm 30 milionům. Ohledně toho obratu, nebo ohledně té tržby. Tak, super, co mi chybí zde? Tady máme jídlo, oblečení, maso, takže alkohol ne, elektroniku ne, takže to je jasný. Tady v tom skladišti máme tak nějak všechno. Tak, tady vyrábíme oblečení. Tady jsem říkal, že bych možná potom zkusil předělat i tuhle tu oblast. Přece jenom tady tyhle ty malý prasečáky, ty toho masa moc nedají, ale ne, tam aktuálně nechám, to ničemu nevadí. Tak, tady jsou nové baráčky. Takže tady můžeme postavit třeba ještě školku, bych tu postavil, to je taková docela stěžení. Tak, stěžení pro to, aby byli lidé spokojeni, tak ji můžeme postavit tady vedle třeba ohrady, nebo to je blbý. Tady uděláme takhle školku. Takže první co, tak natáhneme také chodník. Tak, takže dáme stavět chodník. Chodníky pad a mat, těm to jde dobře klukům, tak.
Jo, a tady bych udělal školu, nějaký obchod. A zase i tady třeba pak dodělal baráčky. Takže tady můžeme dotáhnout tuhle tu silnici, třeba sem. Tady můžeme pro změnu tuhle tu silnici natáhnout. Tak, tam se nedostanu, tam to nespojím, tak to takhle trošku uberu. Můžeme udělat takhle. Super. Takže postavíme tuhle tu asfaltku. A mě teď jenom zajímá, jak jsme na tom zde. Zde jsme na tom dobře. Takže teď hlavně potřebuju tedy dostavět a pošlu tam. Oho, co tady? Tam stojí zase nějaký auto, který se nemůže dostat na nějakou stavbu, ne? Tak. Co mu tam vadí? Kam máš jet? Jo, ten má jet do nemocnice. Aha. Pracuje uhelná oblast. Aha, tam je problém, že... Tak, to bude tahle. Tam je problém, že oni načtou ty stavby, i přesto, že nejsou připojený. To je tady, takže smazat. Oni tady v tom automatickém hledání... Občas je problém, že oni načtou tu stavbu, jo, teď tady načetli tu nemocnici, protože je tady spojená chodníkem. Ale nemám udělaný silnice, to znamená, že to auto najelo do té asfaltovny. A tam vlastně zůstalo stát, takže se to tu také trošku celý zase šprajclo. Tady u té asfaltovny následně zůstalo stát, protože nemělo kam pokračovat, protože nenašlo tu stavbu. Takže opatrně trošku s tímhle s tím automatickým vyhledáváním staveb. Jo, je to dost nebezpečná zbraň, když to tak řeknu. Protože ono, jakmile to spojíte tím chodníkem, tak si to hned to místo najde. Ale když je tam to silniční připojení, tak vám po tom chodníku prostě neprojedou, jo. Takže potom to je takový trošku divoký, no. Tak, já postavím tohle, to, abych mohl mít více sklápěček. I když aktuálně více sklápěček stejně znamená větší frontu v asfaltovně. Protože silnice opravdu buduji o 106. Takže tam je to potom znát. Jo, vidíte, že asfalt jede jeden za druhým. 178 tun bitumenu. Tak, tady samozřejmě v tu chvíli to ale zastaví kompletně. Zvýší to nezaměstnanost. Protože autobusy zůstaly stát v koloně, takže lidé tady z této zastávky prostě jsou nezaměstnaný, nespokojený, což je logický. No a navíc, kromě toho, že to zvýší nezaměstnanost, tak mě začne docházet, jo, koukněte na tu kolonu, tak mě začne docházet bitumen, začalo by mi docházet palivo, protože ta rafinérka nejede. Jo, takže já teď potřebuji, aby se mi to tu trošku rozmotalo. Přemýšlím, že bych někde postavil ještě jednu asfaltovnu. Ale nevím úplně kde. Takže zatím nechám tuhle tu jednu. Opravdu těch sklápěček pro ten asfalt jezdí už opravdu hodně a pak tohle to vzniká. Jo. Další možnost je natáhnout tu silnici do asfaltovny prostě někudy tudy. Takhle si nějak tady obtočit, aby vedla jenom do asfaltovny a zpátky. A potom, když budu mít kolonu, tak čistě jenom do asfaltovny. A to je asi nejlepší řešení. Udělat tu nějak cestu do té asfaltovny, prostě tudy. Klidně takhle a tudy je posílat do asfaltovny, aby mi tady případně stála fronta sklápěček a nezablokovalo mi to tuhle tu cestu. A tam bych mohl postavit štěrkovou, ať že uvidíme, jestli se mi to tu povede někudy natáhnout. Tak. Takže to bych natáhl tudy a tady bych pak vlastně tohle to zboural. Jo, takže auta do asfaltovny by jezdila jenom, nebo mohly jezdit jenom tudy, po téhle té cestě. Tady bych zboural tuhle tu prašnou. V tu chvíli, i když bych měl v asfaltovně kolonu, tak by ta kolona stála tady a nezablokovalo by to tenhle ten proces, tenhle vlastně tuhle tu hlavní tepnu. Takže já tam přiřadím teď tuhle tu stavební firmu a
tuhle tu stavební firmu a případně ještě tuhle tu stavební firmu tady z jihu. Ono to chvilku bude trvat, ono se to tu musí trošku uklidnit, ale jakmile se to tu uklidní, vidíte, že už se to rozjelo, tak potom dostavím tuhle tu silnici a myslím si, že se to zase všechno výrazně zlepší a hlavně teď mi tu stojí i cisterny s bitumenem. Tady nějaký podvál, sklápěčky. No, je toho dost, co mi tu stojí, co mi tu zůstalo viset. Ale s tím nic neudělám, takže musíme chvilku počkat. Tak, aktuálně v této oblasti mám už tedy skladiště, do kterého navážím elektronické a strojní součástky. Zase vidíte, prorůstá mi tráva tím módem, tak já už ukazoval, jak to vyřešit. A děkuji za radu, nevím komu, to se omlouvám, ale jeden z fanoušků mi poradil a opravdu dobrá rada namalovat vlastně. Tak, dát malovat skály a namalovat pod tou budovou jakoby skálu. V tu chvíli skrz tu budovu nebude prorůstat tráva. Jo, takže ve chvíli, kdy vám někde opravdu prorůstá tráva skrz budovu, tak si tady přes úpravu krajiny namalujte. Jo, to jsem nechtěl. Namalujte skály a je to takový asi nejjednodušší, nejrychlejší, nejefektivnější postup, jak se zbavit toho prodůstání té trávy. No a tady v této oblasti já můžu začít budovat dál, protože tady, jak jsem říkal, bude jaderná elektrárna a nejdřív potřebuji nějaké sídliště pro moje jaderné fyziky. Takže základem každého sídliště je školka, takže postavíme. Tady uděláme. A tady z toho kruháče bych natáhl takhle cestu sem. Tak a tady následně začneme potom stavět školku, nějaký obytný domy, obchody, zase takovou celou oblast. A nejdřív musíme dodělat tu silnici. Já pustím hru, nevím proč jsem si ji zastavil teď. Tak, takže tady počkáme, až se tohle to rozmotá. No a mezi tím, tak, tady vezou další ocel. Vidíte, že ocely, to už tady mám opravdu dost. No, 800 tun. Ale to nevadí, aspoň výroba pokračuje. Aspoň v určité mezi možností. 230 lidí. Tady ten naloží taky 115, plnou kapacitu. Takže tady na zastávce aktuálně čeká 200 lidí, autobusy už přijíždějí. Tak, takže tam to stíhají, běží další. Takže přemýšlím, jestli tady nekoupím ještě nějaké autobusy. Jestli to stíhají svážet, jestli když sem koupím víc lidí, nebo víc autobusů, kolik? 43 minut, tak teď to asi stihnou odvozit všechno. Tam přijel jeden, teď jede druhý. Jo, to stihnou odvést všechno. Tady nikdo neuteče z této zastávky. Takže super. Takže navezeme. Tady máme nějaké kontejnery. Takže to vypadá, že nám zase nedávno odjel kontejnerový vlak. Jo, tady jede. Naložený, tenhle se nejede prázdný, ten veze panely. Tak, tady máme prázdný kontejnerový překladiště. Tak, nevím, proč se tenhle ten vrací i s kontejnerama zpátky. Tak, teď to úplně... Moment, teď jsem se tady do toho trošku... Tohle z toho, jo, protože on tam má naložit i vyložit. Aha, takhle, už to vidím. On tam chudák vždycky naložil. Vyložil a naložil. Takže on vždycky kontejnery odvez a pak je zase přivez zpátky. Proto se mi tu začalo trošičku víc hromadit kontejnery, hlavně tady u masny, kde máme aktuálně 438 tun masa v kontejnerech. Tady jsou taky nějaký, tady máme aktuálně v kontejnerech 13 tun látky a 9,8 alkoholu a jídla. Takže alkohol vlastně, který se tady vyrobí, tak já následně odvážím
Tak, odsud ho vozí kam ten alkohol? Odsud ho převážejí. Tady tohle je prázdný, takže odsud ho převážejí sem. Tak, tady je to dobrý. Tady máme tedy všude zase to. Já zkusím všechny pole, jestli je tam tedy zase to, nebo jestli nějaké pole. Tak, vypadá, že jo. Že jsem na žádný pole nezapomněl. Což by byla určitě škoda. Tak a tady. Já to jenom také proklikám, jestli mám všechny pole přiřazený vlastně k těm statkům. Jo. Jo, paráda. A tady si myslím, že to taky bude. Tak super. Takže všechna pole jsou přiřazená. Kromě těchhle z těch, jo. Tyhle z těch ještě přiřazený nejsou, ale ty tady ještě nemají v téhle z té oblasti vlastně ty statky dostavený. Takže ty začnou fungovat až v příští sezóně, v příštím roce. Tak, a tady já potřebuju dokončit stavbu tohoto a tohoto tady. Takže tam bych poslal taky nějakou stavební firmu. A nejlépe třeba tuhle, protože tam jsou i zaměstnanci a tuhle, a třeba tuhle. Takže tyhle ty tři stavební firmy já pošlu dokončit tohle. A tady mi chybí cesty. Takže dokončit takhle ty cesty. Tak, to samý tohle. Takhle. Takhle, takhle. Paráda. A můžu dát klidně i tohle z toho. Oni tam zatím navezou materiál. Jeřáby teda nepotřebuju aktuálně. Tak, takže tím dokončíme. Nahoře to jezede. No a podíváme se. Tady to vypadá teda jak? Dobrý, tady už kolona už pomalinku opadá. Už se to tu trošičku vrací do normálu. Takže to je určitě dobrá zpráva. To ono chvilku bude trvat, než to tady tenhle ten poměrně pomalý buldozer postaví. Ale to nevadí teď aktuálně. Štěrk tam navážejí, to je hlavní. Takže tady ta stavba už bude za chvilku finišovat. Jinak začínají nám navážet štěrk a materiál i do této budovy, kde postavím tedy další stanici sklápěček, abych mohl mít ještě daleko větší frontu do asfaltovny. Ale hlavně nejde o frontu do asfaltovny, jde opravdu o to, že v tu chvíli já můžu z několika násobit stavbu hlavně těch silnic, jo, u kterých, protože nestavím vlastně ty silnice hliněné, ale stavím asfaltky, případně občas někde nějakou štěrkovou cestu, tak z toho důvodu potřebuju hodně těch sklápěček. Jo. A trošku se vyvarovat i tomu, co jste viděli před chvilkou, jak se mi to tu celý bloklo. Takže to už si myslím, že se taky nebude opakovat. Počet nezaměstnaných za chvilku začne podle mě klesat, teda doufám. V rafinérce už máme lidi, což je taky dobrá zpráva, takže začínáme dál vyrábět bitumen a naftu. Tak, tady máme kontejnerů dost. Dobrý, přesuneme se tedy na jih a přesuneme se na naplánování nějakého chemického průmyslu. Protože co potřebujeme na to, abychom mohli postavit, tak tady k té stavební firmě přiřadím tyhle ty paneláky. A kromě toho ještě i téhle z té. Tak, co potřebujeme na to, abychom mohli produkovat chemikálie. Takže továrna. Tak, tady jsou betonárky, asfaltovny, to nechci. Takže chemický závod. Tady máme třeba jeden chemický závod. Takže vidíte štěrk, nafta, dřevo, plodiny, elektřina. Tady je druhý štěrk, nafta, plodiny, dřevo. Ono je to stejný, jo? Ty vstupní komodity jsou stejné. Záleží jenom jakoby na velikosti a na efektivitě. Tady si vemte, že 500 lidí vyrobí 5 tun denně. Tady 150 lidí vyrobí 5,3 tuny denně. Takže pro mě je nejvýhodnější samozřejmě tahle
tahle ta chemická fabrika aktuálně, tahle chemička. A co tu máme dál? Asi už tu žádnou jinou chemičku nemám. Nemám. Pak tu mám tady tyhle ty kombinované továrny, takže přemýšlím, že bych možná taky potom nějakou z nich taky postavil, vybudoval. Tady třeba vidíte, že tahle ta, to je továrna, kde se vyrábí strojní i elektronické součástky, takže to je pak třeba taky továrna, kterou bych mohl postavit někde tady u té průmyslové oblasti, případně ještě, no a nevím, jestli se myslím, někam teda vejde, nebo udělat nějakou jinou průmyslovou oblast právě s těmito kombinovanými továrnami. Takže potřebujeme tedy dřevo, štěrk, naftu a plodiny. Já si všechno chci získávat v této oblasti, abych tady měl všeho dostatek. Takže první, co určitě postavíme, tak bude vlastně výrubna dřeva. Tak a tu postavíme kde? Nebo jak to tady celý naplánujeme? A budeme potřebovat, tady je poměrně velká oblast, takže tady bychom mohli právě postavit ty chemičky, tady odsud následně vozit vlakem lidi do této oblasti. A nebo chemičky jinak. Chemičky jako takový uděláme tady. Tady uděláme chemičky, ale potřebujeme tady k dole na jihu získat ty podpůrné budovy. Takže já určitě musím teď udělat to, že se musím natáhnout silnici. Tím musím začít, tedy zbourám také chodník. Takže semka dolů takhle natáhnu asfaltku. A i natáhnu takhle třeba. Tím začnu, abych tady kolem té asfaltky mohl stavět právě ty výrubny. A mohl tady udělat třeba pár polí, abych měl plodiny. A aby tady ta oblast byla soběstačná. Jediný co, tak asi štěrk bych sem vozil do nějakého většího skladu a potom bych sem vozil naftu. To bych sem taky někam vozil. Takže uděláme tohle. Tady já potřebuji počkat, až se dokončí tahle silnice. Každopádně, co budeme ještě potřebovat? Takže když se koukneme na tu fabriku, mě zajímá, jestli má železniční připojení. Nemá železniční připojení. Tahle ta fabrika nemá železniční připojení. Takže to znamená, že nemůžeme mít žádnou vlečku přímo do fabriky. Tahle má železniční připojení, ale zbytečně moc lidí na malou výrobu, jo, je málo efektivní. Takže to já radši udělám tuhle. Tak, a co tedy budeme potřebovat? Budeme potřebovat štěr, jaká je tam spotřeba? Štěrku zase taková, štěrku, dřeva, plodin, taková spotřeba není. Takže ani nafty, tam já to jsem schopný dovážet. Takže já bych tady někde udělal nějaké centrální skladiště. Takže sklad. Tady máme sklad masa, třeba pěkný velký, ale ten teď nechci. Tady taky krytý sklad třeba pro nějakou fabriku, ale to teď nechci. Já teď chci sklad, do kterého můžou přijet vlaky, nebude ten sklad nějak extra ohromný. Úplně ne. Tak, semka, tady to nemá železniční připojení, tohle taky ne, ten taky ne. Tenhle ten má, ale už je docela velký, mi aspoň přijde teda. Tak. Takže bych tam možná udělal tohle skladiště. Tak je to možný, nebo je to možný? Asi uděláme tohle skladiště. Tak a jak my ho připojíme? Co tam budeme muset dát? Na nějaký distribuční kanceláře. A semka bychom to naváželi. Já bych potřeboval nějaký malý skladišťátko. Které má železniční připojení. Tak, třeba tohle, to je super, to je přesně ono. Takže tohle to skladišťátko, to by mohlo být. Tam se dá schovat co? Tam se dají právě uskladnit ty chemikálie. A udělat, takže uděláme tedy chemičku. Nebo jo. Uděláme chemičku. Tak,
Já bych ji začal budovat klidně hned tady. Takhle, zatím bez připojení. Takhle z jednu. Tak, druhou bych dal takhle. Druhou bych dal. Moment, jak to tady bude? Tady dáme nákladní stanici. Takhle. Tak, semka tedy druhou chemičku, kterou bych připojil tímhle s tím směrem. Zase zatím odpojím spojení k silnici. Tak, a semka bych dal třetí chemičku. Takže tyhle ty tři chemičky jsou napojeny na tuhle tu jednu dopravní nebo na tuhle tu jednu nákladní stanici. Teď bych tam dal sklad, ten, co jsme tu před chvilkou měli, tenhle ten. Tak, tomu bych připojil tyhle ty dvě chemičky, takže to uděláme takhle. Takže tyhle ty dvě chemičky. Další, tento sklad bych umístil sem. Takže tady by byly teď další chemičky, tedy ještě. Tak, takže továrny. Tak, a tady zase uděláme to, abych měl ty chemičky připojený k jedné nákladní stanici, to znamená jednu sem a jednu následně takhle sem. A mezi ně zase tu nákladní stanici. Takhle třeba. Tak, třeba takto. Tady jenom škoda. Myslím, že jsem vyšla ještě jedna. Já to tu zkusím předělat. Tohle to smazat. A zkusit sem dát ještě tohle to skladiště taky trošku posunout a připojit tam ideálně ještě další, jo? Protože tady do toho skladiště jsou připojeny dvě. Tak, takže sklad. Tak, dát to skladiště, já tam teď nevidím přes ten. Takže dát ho co nejdál. Takže co nejdál, to znamená sem. A dát ho. Jo, dát ho takhle. Tak. No a semka můžu začít dávat ty továrny znova. Takže jedna ta chemička by tam mohla přijít. Co mi to asi. Tady tu už tam nepřipojím. To znamená, že jedna ta chemička by tam mohla přijít. Neudělám to, udělám tam zase jenom dvě. Nevadí. Jedna takhle. Jedna. Třeba takhle, trošku nakřivo. Trošku víc sem. Musím poudat terén, koukám. A vedle teda doprostřed tu dopravní nebo nákladní stanici, abych měl kam navážet ten materiál. Asi se mi tam trošku překáží ten rámeček s informacema. Tak, tohle to tam nechci. Takže kolik máme chemiček? 1, 2, 3, 4, 5. 5 chemiček. Není to moc, ale není to aktuálně ani málo. Takže 5 chemiček a ještě bych možná něco dostavil v téhle z té oblasti. Takže tady máme tyhle ty dva. Ten si dvě vlastně nádraží vlakový, nebo ten si dva sklady, to znamená, že semka bych dal. Tak, jak to udělat? Tam bych mohl dát chemičku přímo takhle. Samozřejmě taky pak půjde o to dostat tam nějak lidi, že jo? Dostat udělat tu nějak chodbu
chodníky, aby mohli lidé do těch chemiček vůbec chodit. Takže proto bude nejlepší tohle z toho udělat takhle. A tuhle tu udělat takhle. Ne, takhle. Tuhle tu udělat jak jsem pak natáhnu silnici, o to mě teď jde. Takže takhle. A jde mi o to, abych tam pak dokázal natáhnout silnici, aniž bych musel někde dělat vysokozdvižní vozíky. Takže a silnice. Tady z tohoto skladu určitě natáhnu silnici sem. Odsud natáhnu silnici sem. Já si to zatím nebudu připojovat. Tady silnice být musí taky, protože jinak bych tam nemohl. Tak. Jinak bych to nemohl dostavět. Tady odsud určitě přijde cesta sem. Tak a tady ideálně přijde vlastně cesta. Takhle. Tady bych možná potom dal nějakou zastávku autobusovou a tady přemýšlím, jestli tuhle tu stočit takhle, anebo pro změnu udělat sem. Tady jedna chemička, druhá chemička, takže tu já bych spíš asi stočil takhle a udělal potom tady k nějakou zastávku. A co ještě není připojený? Tohle to je jednoduchý, to připojíme tady a tohle to připojíme tady. A tyhle ty dvě připojím takhle a takhle. A tady bych mohl udělat taky ještě jednu zastávku autobusovou na koneční. Takže tohle by byla nějaká chemická čtvrť, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chemiček, to je 35 tun denně, když to všechno půjde, jak má. Super, tady teď postavím nějaký větší sklad. Teď nevím, jaký jsem předtím měl vybraný. Tam bych možná mohl postavit dva vlaky, nebo dvě přípojky, to je docela málo. Takže jaký větší sklad tady postavíme? Jde mi o to postavit nějaký sklad, do kterého já budu navážet ty materiály, které tady budu potřebovat. Takže plodiny, dřevo, jo, což zase není úplně taková sranda, protože úplně jakoby takovýhle sklad, který umí přijmout. Tady ten přijme dřevo, přijme plodiny, no, ale nepřijme naftu a nepřijme štěrk, což je logický. A kolik tam toho 750 tun chemikálí jenom, bych chtěl nějaký větší. Takže třeba tohle 100. No, to je zase zbytečně velký. Tak, mě jde o to postavit tady nějaký sklad, do kterého já budu svážet vlastně ty chemikálie odsuď pomocí nějaké vlečky. Takže tam můžeme postavit 450 chemikálií, tady 7,5 tisíce tun chemikálií. A to je zase zbytečně velký sklad. 300, 240, 600, 1500. Tak já tam nakonec opravdu postavím asi tenhle ten. A postavil bych ho zde, protože tady vlastně pak bude kolej, po které můžu odvážet. Takže tohle to bude sklad. Ten já bych postavil tady třeba. To bude sklad opravdu na ty chemikálie. Ještě ho otočím takhle. Takže tohle to bude sklad na chemikálie. Akorát koukám, nevidím tam nikde připojení k silnici. Jo, tady. Takže ho dám naopak a je to. Tak a teď který z nich to byl? Tenhle, že jo? Jo. Takže já ho dám tady takhle sem. Připojím ho tady k té silnici. No a vlakem, vlečkama sem budu svážet ty chemikálie.
Tak a samozřejmě základ je, to můžu dokonce, tohle to bude čistě jenom pro výstavbu tahle silnice. Tak jo, takže základ je hlavně dodělat tady tuhle tu silnici. Jakmile budu mít tuhle tu silnici, můžu tady začít stavět ty podpůrné budovy. To samý tady u železnice bych postavil nějaký sklad na naftu a asi možná sklad na štěrk, abych z toho zase mohl zásobovat tady k ty chemičky. No a potom už se tady pustím do výstavby téhle z té chemické oblasti a uvidíme, jak to bude s chemikáliemi. Každopádně, tady vidíte, že silnice je dostavěná, což je super zpráva, protože v tu chvíli já tady udělám, až tamhle ten odjede, já udělám tohle z toho. A oni odsud musí odjíždět tudy. A mi se ještě nelíbí, jak tady vždycky zůstane ta silnice takhle, jakoby, no teď nemůžu smazat, jo, tady vykousla ta textura, jak já to potom možná jenom doopravím. Každopádně, sklápěčky, které naváží asfalt, tak budou jezdit tudy, což je dobrá zpráva. Tady máme dostavenou další, takže koupíme další sklápěčky, asi koupím další kamazy, nebo koupíme tady tyhle ty jugoslávský, mohli bychom koupit tyhle ty jugoslávský FAP. Má 18 tun, 115 rychlost, takže tady nakoupíme 12 těchhle z těch, nebo koupíme jich 32 těchhle z těch silničních sklápěček. Takže jdeme přiřazovat štěrk. Takže štěrk budou nabírat zde. A asfalt, asfalt, asfalt zde. Nic jiného vozit nebudou, jenom štěrk, asfalt. Automatické hledání jim klidně nechám, protože, anebo ne, já to zase vypnu, nebo se mi to zase zablokuje, že si někde najdou. Tak, nějakou stavbu, kterou nechci, aby si našli. No ale každopádně už jim můžu začít přiřazovat silnice, že jo. Takže určitě tuhle, tenhle ten úsek. Tak, a tady který úsek ještě. Tohle, tohle. No a hlavně je také už můžu poslat tady sem a tady na jich. Tady na jich k tomuhle. Tak, tam si vezmu i tyhle ty další závody, jako je tenhle, tenhle. A pošlu je hlavně tady na jich těm chemičkám. To znamená sem a sem. Tak, potřebuji dostavit tuhle tu silnici. Tohle to někdo staví, to nikdo nestaví. Takže tam já pošlu velká stavební firma Uhelná, ta má všechno, kromě štěrku. Tak ten mají zase chodníky. To samý semka. Abych dostavil tohle z toho, že já to tady takhle nabouchám. Tady k tuhle tu silnici taky samozřejmě, takže zase tam pošleme tohle. To samý sem. Takže taky pošleme také tyhle ty stroje. No jinak tady vidíte, že rostou baráčky. Rostou mi tam další paneláky, což je určitě zase dobrá zpráva. Tak, můžeme přiřadit i tyhle ty všechny. Oni jsou zatím prázdný, jo, on tam nikdo zatím nebydlí, což mě aktuálně nevadí, já potřebuji dodělat i nějakou infrastrukturu kolem, to znamená dodělat obchod, dodělat, nebo školku už tu máme, takže dodělat obchod, tady bych ještě postavil školu a následně semka můžu taky nastěhovat pár lidiček a posílat je vlastně tady na ty stavby. Tady odsud budou hlavně jezdit právě do těch, chemiček. Tady bych ještě udělal další paneláky, aby to měli co nejblíž k těmto fabrikám. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Já se přihlásím zase s nějakým časovým progresem, řekněme někdy zase začátek těch prázdnin, takže případně nějaký ten červenec. Uvidíme, co tou dobou budu mít, protože opět zase mám rozestaveno hodně staveb, což někdy může být trošku kontraproduktivní, protože člověk v tu chvíli opravdu se začne soustředit na nějakou stavbu a někdy si zase nevšimne něčeho jiného u jiné stavby,
Takže z toho důvodu opravdu uvidíme, jak to půjde. Tak, auta ty se vyrábějí. Tady vyrábím stále Chevrolety. Ale mohli bychom třeba koupit ještě i nějakou jinou licenci na nějaký jiný osobní auto. Kouknu třeba za dolary, mám tam ještě nějaký osobák za dolary. Nemám tady Volkswagen, jenom T3. Tu nechci. Takže bychom mohli začít vyrábět, změnit výrobu a zkusit zase bouchat nějaké brouky třeba. A případně jiné barevné provedení Chevroletů. Takže já tady takhle nic nabouchám. Nějakou frontu vozidel, co budeme vyrábět. Všechno to jde na export. Tmavý brouky, šedý brouky. Takovýhle zelený brouky. Světle modrýho brouka. Tak, potom uděláme nějaký Tatry. Ředitelský, těch uděláme třeba 20. Takže tady máme naklikanou nějakou výrobní řadu, tak uvidíme, jak se s tím poperou. Tak, ode mě je to tedy pro dnešek opravdu všechno. Uvidíme, co se mi povede, co vybuduju, jak daleko se dostanu za kamerou. No a budu se u další epizody ze hry Soviet Republic těšit zase naslyšenou. Tak ahoj.